my se scházíme už od 50. let. Jsme ročník 1928. Že? A když máme to výročí, tak jsme zvolali. Ze začátku se nás sešlo kolem 120. Teď už bohužel máme 90. A mohlo by se nás tak scházet tak 25 až 30. Vždycky se sejdeme, aby jsme se povykládali, zaspomínali na ty staré časy na škole, jak jsme dělali ty lotroviny. Přišel Laďa Svitáček, ten přijel až od Aše tam, až ze západu Čech. A byli byste překvapeni, jak holky, teda ty devadesátnice, jsou tak strašně rádi, že je pozveme a že se někam ještě podívají.